Zdar, já jsem Filip Holub, je mi 13 let a chodím na základní školu ze Šťastnova v Brně. Cross country se mi líbí, že to je nahoru dolů po kamenitých pasážích, kořenotových pasážích a je to takový zábavný, akční je to. Hrál jsem 3 roky fotbal a přestalo mi to nějak bavit. Když jsem hrál fotbal, tak jsem byl v bráně, takže jsem měl vždycky nervy z toho, že něco pokazím a tady je to sám o sobě a můžu být naštvaný sám na sebe, ne na ostatní. Pády jsem měl 2x vykloubený zápěstí, někdy to na kamenech i bolí. Řekl jsem, půjdu dál, hodím to za hlavu. Techniku si myslím, že mám celkem dobrou a potřebuji zapracovat spíše na síle a na fyzičce. Toto kolo stálo 32 tisíc a měl jsem už 3x měněný řetěz, 2x kotouče a je to velmi náročný sport finanční. Táta dřív jezdil na dráze, byl mistr České republiky a řekl mi, že se mám vybrat podle toho, co chci já a do ničeho mě nenutil. Na českém poháru jsem většinou do 30. a na Drhanské vrchovině, tady kousek, jsem většinou v první pětce. Vzor mám Jaroslava Kulhavého a Nina Šurtra. Čau, těším se na vás v Brně.